Já si myslím, že parkour je pro dnešní děti asi nejlepší možnost, jak je dostat od počítače. To je můj názor. Řekni nějaký moudro a dám nám něco řek. Co řekni, já říkám, ti nic neřeknu, jsi nic nevymyslel. Připravení. Tak počkej, tak já tě připravím. Kdyby se někdo stíhal jezdit do Brodu, tak tady úterý a středa většinou stíhali. Co se naučí na parkourovém kroužku? Parkour. Nebo konga. Konga? Taku. A co vás nejvíc baví na tím parkouru? Pohyb. No, jakože nás to nutí sportovat, nebo? Asi ten kolektiv a takhle.